Takže čas lidi, zdraví vás Gamer.cz a jsme u mého prvního videa na hru Minecraft. Dneska bych chtěl začít něčím lehkým a to bude farma na cobblestony, takže se do ní hned pustíme. Takže děláme si 3 kostky dlouhou vodu a tady si děláme takhle díru dolů, začíná takhle a tady si dáme takhle 2 kostky lávy, takže od tady mám vlastně vodu, od tady lávu. A tady se vám vlastně bude tvořit cobblestone. A můžete to dělat i 3 dlouhé kostky. A dělá se kabel. Tak, jestli jste na skyblocku, tak můžete dělat jednoznačně. Na skyblocku přece máte, čekajte, a 100 hodin do normální server. Ty vole. Takhle 2 kostky ledu. Tak si snadno to takhle rozbijete. Teďka se akorát musíte dělat tak a dolů. A tady zase můžete tak. A jestli jste na tom skyblocku třeba, tak to budete mít takhle, budete mít i nevyčerpatelné jezírko a i farmu na cobblestony. Takže to bude pro dnešní první díl všechno. Budu se snažit si dát další limit a uvidíme se u dalšího videa, takže čus a neodcházejte.